Tak, už nám to tu pomalu finišuje. I když tady už je vidět láva, tak ještě nejde se brat, protože jak můžete vidět, ještě tam není tisíc milibakitů, kterých je tam právě teď. A lávu můžeme takhle vzít a vytvořit si cobble generátor. Paráda. Takže odteď už nemusíme cobble vyrábět z hlíny, z těchto malých kousíčků koblu, ale už si ji můžeme normálně natěžit při troše štěstí, když to nebude zrovna padat do té lávy. Každopádně teď budeme potřebovat kolik? Tři kobly, i když mohl jsem jich nakopat rovnou 8, ať pořádně zužitkujeme to uhlí. A připálíme to všechno. Takže ještě 3. Jinak tenhle ten krumpáč, který dostanete na začátku, se sice opotřebovává, ale je to krumpáč Stinker's Construct, takže se dá jednoduše pomocí jednoho kousku dřeva opravit. To vám potom taky ukážu. A teď teda přepečeme cobblestone na stone. Šup. A to vlastně ze dvou důvodů. Jednak si budeme moct udělat konvičku na zalívání rostlin. A za druhé si budeme moct udělat juicer na předělání jablek na jablečný džus, ze kterého dostaneme potom celý jeden hungry point místo poloviny. Takže to je, si myslím, dost velká paráda. Nejdřív uděláme teda ten juicer. Ten se vyrábí, tuším, z pressure plateu. A nad něj takhle dáme stone. Ne, tak naopak. Ne. Tak vím, že tam byl pressure plate, ale nevím, co dalšího. Možná ten recept nějak stížili. Počkat, mrknem se do not enough items. Juicer. Stone a pressure plate. Tak možná to jde jenom na crafting table. Jo, super. Tak, máme juicer. A to je úžasná věc, protože stačí vzít juicer, dát tady tak nad něho jablíčka a máme 12 apple juiceů. A teď si můžeme krásně regenerovat náš hlad pomocí těchto juicíků. A je to hodně lepší než jíst syrové jabka. No a ta další věc, co jsem chtěl udělat, tak je watering can, což je taková konvička na zalívání. A tam budeme potřebovat jeden bow a 4 stony a jeden. Ono teďka to vypadá, že už ten recept je hotový, ale když si všimnete, tak je tam napsané fialovým peaceful mode only. Znamená to, že pokud nejste v peacefulu, tak vám to nedovolí vycraftit. A potřebuje to tady nahoru ještě jeden bone meal. Tak, teď už si můžeme konvičku vzít. A naplníme ji vodou. A v podstatě už můžeme zalívat veškeré rostliny, včetně stromků, saplingů a čehokoliv. A ta rostlina nám vyroste podstatně rychleji, než kdyby rostla úplně bez ničeho. Takže, počkat, jo, nabral jsem vodu. Takhle to vypadá, když něco kropíte, zatím nemám kropit co. I když tady bych to mohl dopřesívat. Počkat,
Dám pryč tenhle ten clay block. Dám pryč tyhle ty misky. Ať si trošku uvolním inventář. Koukám, že tady můžeme už dát dohromady jedno srdíčko. Šup. Takže to si sním. Tohle to tady uložím. Jinak, co se týče toho bone mealu, tak jsem spotřeboval jenom stack a kousek. Nebo stack a kousek, protože ke konci mi vyrostly dva giant trees a z těch je hromada saplingů. Tady to je tak nějaký větší strom, ale není to úplně ten velký giant tree. Ono sice se to docela blbě kácí, ale věřte mi, že těch saplingů je z toho opravdu spousta. No. A počkat, chtěl jsem tu hlínu prosít. Asi ne, ale už ji tady mám, takže ji doprosívám. Třeba mi padnou nějaké sídy. No, houby s octem. Tak podívám se, co tady mám, co můžu pěstovat. Můžu pěstovat brambory. Ty se dají jíst. A můžu pěstovat obilí. Já bych ale raději melouny, no. Nedá se nic dělat. Vydržíme chvilku na tom apple juiceu. Jakmile nám potom dojdou jabka, tak zkusím pokácet nějaké stromy. A vlastně bych se mohl podívat, co všechno je. On jde dělat i melounový juice. No tak to je úplná paráda. Tak to... To jsem ani nevěděl. Jo, tak dokonce takové míchané nápoje. Smoothie. A mrkvový. Tak to je paráda. To jsem ani nevěděl, co všechno s tím juicerem jde dělat. Asi, jo, jde to. Fajn, takže pokusíme se co nejrychleji sehnat melounové semínka. A... Jo, to jsem chtěl ukázat. Jak jste mohli vidět, tak když to kupete krumpáčem, tak občas se stane, že ten kousek odskočí do té lávy a zhoří nám, takže ho nedostaneme. Já takhle nakupuji ještě jeden, uděláme si další lávu. A tu si potom dáme místo té trčky, takže pak už nám to bude vyrábět tu lávu podstatně rychleji, jednou tak rychle. A teď si vezmeme tu palici a přímo tady můžeme kopat ten kobl. S tím, že nám skočí vždycky rovnou do inventáře. Takže takhle je to jednoduché. Ještě je dobré tady místo tohohle bloku si dát lávu, zalít ji vodou. A potom můžete v podstatě pořád do nekonečna držet tu palici a bude vám to ten kobl kopat o dost rychleji. Protože teď to přijde mi, že to není tak rychlé, jako je to, když je tam zatím ten obsidian. Můžeme to potom vyzkoušet. Každopádně ta láva se vyrábí docela dlouho s tou torčkou. A můžeme ukázat. Mrkneme, co máme dále v těch questech. Nicméně tohleto je strašné urychlení. Oproti tomu, než když se tam crcáte s nějakýma jinýma questama. A prostě nejdůležitější je vyrobit si tady do začátku ten kobl generátor. Tak. Jo, mrkneme na ty questy. Tady si vezmeme nějakou odměnu. A podíváme se, co tady máme dál. Tady dokonce máme splněný další quest, tím, jak jsme rozbíjeli ten kobl. Takže si můžeme vybrat další odměnu. A co tady máme dál? Už nám tady nesvítí nic fialově, takže nic dalšího splněno nemáme. A můžeme si mrknout tady. Tady dostaneme odměnu. Teď jsem si vzpomněl, pokud něco nevíte, tak opravdu si pozorně přečtěte
tyhle ty popisky těch questů, protože vždycky je to tam opravdu dobře vysvětlené, takže vám to pomůže. Já ty questy už tak trošku znám, takže tady nečtu, ale potom později, až se dostaneme do nějaké fáze hry, ve které jsem ještě nebyl, tak určitě si to zase číst budeme. Nebo budu. A co tady máme dál za questy? Tohle to je smeltírna Stinker's Construct. Ta se mi zatím moc dělat nechce, protože tam je to docela dost náročné na klej a na gravel a na sand. Tohle bychom si mohli udělat. Jo, to je dobrý nápad. Takže k tomu budeme potřebovat, i když mohli bychom si udělat igneous extruder. To je taková věcička z Thermal Expansionu, která vám umí automaticky vyrábět cobblestony. A v podstatě není to ani až tak moc drahé. Tady potřebujeme kousek zlata a ironové ingoty. A my jsme se v podstatě jsme si ještě neukázali, jakým způsobem tady získáváme ty ingoty. Takže to si můžeme ukázat hned. Já tady natěžím trošku víc z toho gravelu. A pak vám ukážu, jakým způsobem se tady dají získávat vesměs veškeré materiály. A vlastně můžu vám to ukázat hned v Not Enough Items. Protože když si tady dáme vyhledat sieve a klikneme na to pravým, to nám ukáže všechny recepty, ve kterých je to síto použito. A tady máme dirt. A tady jsou ukázané všechny věci, které můžeme získat z toho dirtu. Tady máme gravel. Tady jsou věci, které můžeme získat z gravelu, což je fajn. A další věci můžeme získat z písku. A další věci můžeme získat ze soul sandu. Pak je tam, tuším, i dust. Je tady láva. Ale nevím, proč jsme lávou plýtvali na pečenou rybu. No, i když už je té lávy potom dost, tak proč ne, že? No. Ale to jsem nevěděl, že z vody se dá získat syrová ryba. A tohle to je Dragon's Egg. Nebo Dragon Egg. A pak je tady Netherrack. Ten je docela dost těžký na získání. A buď to se dá získat v nedru, ale ten nedr je tady tak nepříjemný, že poprvé, když jsem na to nebyl připravený, tak jsem v něm umřel totálně, smazala se mi mapa, takže jsem to rozehrával znovu. A po druhé už jsem se na ten nedr trošku líp připravil. A ze stonu tady můžeme získat Essence Berry Bush. Mě to vždycky táhne, abych tomu říkal baš, ale je to buš, keřík. Je na to sice jenom 1% šance, ale byl by to docela solidní zdroj XPček. A jinak tyhle ty keříky, ty asi ani až tak moc užitečné nebudou. Tenhle ten mi přijde, že bude nejužitečnější. Takže to bychom potom později taky mohli. Tohle to vypadá jako melon, ale je to nějaký slimy mat. Slimy bahno a nevím, jestli potřebujeme zrovna tyhle ty věci. Tohle to je, to ani nevím, jak se dá vycraftit, ale taky jsou tu docela zajímavé rostlinky, nevím, jestli je budeme potřebovat, ale třeba jo. A v podstatě, co tady ještě je? Ghostwood leaves. No. A to už vůbec nevím, co jsou za věci. Každopádně. Jo, a tady akorát ještě z trávy jsou nějaké květinky.
Takže to jsou věci, které můžete získat přesíváním těchto různých materiálů. My tady teďka máme gravel, takže můžeme z toho dostat přitrošiš. Jo, já mám plný inventář. A proto mi to tady nechce skákat. A nevím, co vyhodit. Nebo ne vyhodit, ale co schovat, abych si tady to místo uvolnil. Hele, můžeme si zkompletovat srdíčko. Ušetříme nějaký ten slot v inventáři. Respektive dva sloty. A kolik jich už máme? Dokonce pět. Tak to je super. Tak, ale stejně si myslím, že toho místa tady pořád nebude dost. Já si někde udělám ještě dvojbednu. A tam budu skladovat veškerý junk, který momentálně nebudu potřebovat. Tak, dvojbedna. A co tady můžu vyhodit? Jo, tenhle ten crafting table, ten jsem si dělal nahoře na jednom z těch giant trees, abych si mohl vyrobit další kruky. Takže pro toho tady mám, stringy zatím nepotřebujeme, clay taky ne, a tohle taky ne, saplingy taky ne, a tyhle ty věci, počkat, jo, to jsem dostal jako odměnu, takže ty potom můžeme asi ještě přesít. Tak, dál tady mám dva reverse bagy, darwood, super, a rain muffler. Výborně, ten je užitečný, když už tady jeden máme, výborná odměna. Nic lepšího jsem si nemohl přát. Tak, tady z těchto stoneů si vlastně můžu vyrobit ještě jeden, no, cobblestone. A tohle to dáme sem teda. A už to vypadá tak nějak docela rozuměji. Ještě možná dáme pryč tohleto. A už se můžeme pustit do přesívání. A v podstatě tímhletím přesíváním buď to gravelu, nebo sandu, a nebo dustu, získáváme materiály. Já tady dopřesívám i ten zbytek. A v podstatě tohle je princip získávání materiálu na tomhletom skybloku. Super, ne? Samozřejmě dá se to zautomatizovat a budu se snažit co nejdřív udělat nějakou automatizaci. Takže místo, abych tady držel pravým tlačítkem na tom sítu, tak si uděláme takové zařízení, které bude klikat za nás nějakým materiálem, který do něj dáme. A abychom nemuseli ten gravel vytvářet tím kopáním, tak si uděláme pulverizer a do toho, v tom pulverizeru jsou upravené recepty. Takže ten pulverizer se chová stejně jako ta dřevěná palice, když s ní rozbíjíte ty materiály. Takže nejdřív vám to předělá cobblestone na gravel, gravel na sand a sand na dust. Já se podívám, jestli máme všechno, co jsme potřebovali. Nemáme. Potřebujeme ještě jeden broken iron ore. A ukážu vám proč. Je to proto, aby jsme mohli dokončit další quest. A já budu doufat, že nám to padne z těch šesti grevlů, které tady mám. Tak, grevly teda šoupnem tady takhle a prosím je, prosím, iron ore, prosím, ale no tak, ježiš, zlatá, tam mám už tři zadky a iron ore žád, to si dělá srandu, no, tak ještě jednou. Málo jste mi drželi palce, to je tím. Styďte se.
Tak ještě jich pár zkusím tady natěžit a budu doufat, že mi padne čtvrtý. A je to kvůli tomu jednomu questu, kde máme za úkol získat Iron Gravel a Iron Sand a tuším, že ještě... A co děláš, Tomíku? Tak. Prosím, Iron. Prosím, prosím, Iron. Hurá. Výborně. Tak, doprosíváme ten zbytek, ať se nám to tady neplantá. A v podstatě teď, když máme čtyři tyhle ty crushed irony, nebo broken irony, tak si z toho můžeme udělat iron ore gravel. Ten si vezmeme. Tím pádem jsme splnili první část, který to byl quest, tenhle ten. Jo, iron ore gravel. Teďka uděláme ore sand a ten už můžeme udělat jednoduše tím, že rozbijeme tenhle ten iron ore gravel a dostaneme tyhle ty crushed iron ory. Ty normálně dostáváme, když cedíme písek, tak nám padají tyhle ty crushed ory a tím pádem jsme splnili druhou část úkolu a třetí část úkolu je iron ore dust. A ten získáme takhle jednoduše. Jak si můžete všimnout, zůstal mi tady navíc jeden crushed iron ore. Což je fajn, protože tímhletím rozbíjením nebo macerováním těchhletích věcí takhle je tam nějaká šance, že vám padne jeden až dva tyhlety nesmysly navíc. Takže to je jenom tak pro informaci a my teďka splníme poslední část toho questu tím, že jsme vyrobili iron ore dust a můžeme si vzít zase sladkou odměnu. Super. Tak. No, myslím, že pro tenhle ten díl by určitě zase stačilo těch novinek. Přemýšlím, jestli se vám nechtěl ještě něco říct. Ale jestli jo, tak to asi nebylo důležité, protože jinak bych si na to vzpomněl. Takže určitě pro dnešek už budeme končit. Jak vidíte, vystačil jsem si zatím pořád ještě s tím jedním blokem hlíny a s jedním stromem, který jsem kácel. A v podstatě teď bych mohl udělat, v příštím díle si uděláme určitě ten Igneous Extruder. Já zatím zase za kamerou natěžím nějaký materiál a možná natěžím dost na ten Igneous Extruder a ještě i na Autonomous Activator, což je taková mašinka, která nám bude automaticky prosívat ty materiály. Vidíte, že to není úplně laciné. Jsou tady potřeba dva diamanty a dva emeraldy a ještě dva invar ingoty. Takže nebude to až tak úplná sranda, ale myslím si, že nějakým způsobem se k tomu dopracujeme. Takže jo, pokud se vám tenhle ten díl líbil, tak nezapomeňte. Co to je? Nevím. Doufám, že nic neslyšíte. Pokud se vám tenhle ten díl líbil, tak nezapomeňte zanechat like. Já tady asi dojedu ještě zbytek toho džusíku. Doplním nám hunger pointy. A ještě dokonce i nějaké džusíky zbyly. Tak jo, pokud se vám video líbilo, nechejte like. Komentujte, pokud máte nějaké připomínky nebo něco takového a sdílejte a tak dále a tak dále a já se na vás budu těšit u některého z mých dalších videí. Čau, čau.